Tak velkokusovou variantu se mi zatím najít nepodařilo, ale zastavil jsem se tu u dalšího stolu, kde mají druhou verzi kterého náramku Huawei TalkBand B2, který ukazuje notifikace z vašeho telefonu. A náramek pod Huawei má takovou zajímavost, jsem tady podat zasína. On se totiž z té ruky dá takovým jednoduchým pohybem sundat. No, jednoduchým. Jen dáte náramek z pásku a strčíte si ho do ucha a máte handsfree. Yeah.